Mé jméno je Pavel Tvrdík, jsem vedoucí katedry počítačových systémů a představíme vám dvě specializace, které naše katedra zajišťuje. Počítačové sítě a internet a počítačové systémy a virtualizace. Ty navazují na to, co učíme pro všechny studenty v bakalářském programu, což jsou počítačové sítě, jejich základy a operační systémy, prakticky, teoreticky. Takže v těch našich specializacích v tom budeme pokračovat. Dozvíte se tam něco o tom, jak vypadají počítače vevnitř, jak fungují datová centra, jakým způsobem se řeší administrace v operačních systémech. Počítačové sítě a internet jsou naprosto nová specializace v rámci České republiky. Se jedná o naprosto unikátní program, který již od začátku je nastavený na to, aby studenti pochopili veškerou problematiku počítačových sítí a internetu do hloubky. V rámci studia se naučí ty sítě administrovat, spravovat, naučí se pro takovéhle systémy a sítě navrhovat síťové aplikace a pochopí i v širších souvislostech, jak všechno uvnitř funguje. Počítačové sítě a internet jsou základem v podstatě dnešní doby. Dá se říct, že všichni tady okolo žijeme ve virtuálním světě. A věřte mi, že s námi a s naším programem se v těchto sítích určitě nestratíte. A já bych navázal na to, co je připraveno v té druhé specializaci. Oni samozřejmě mají dost velký překryv, protože se jedná o podobnou tématiku, ale budeme pokračovat v této specializaci například virtualizačníma technikama, což jsou takový kouzla, které ty počítačové systémy dneska poskytují uživatelům. Naučíte se například administrovat webový a databázový server a seznámíte se s těmi nejmodernějšími postupy automatizovaného vývoje softwaru, automatizované správy infrastruktury. Teď v červnu obhájil bakalářskou práci student, který se zabýval takzvaným fallout útokem. V podstatě se jedná o to, že dnešní procesory, které mají na čipu opravdu miliardy tranzistorů a dělají miliardy instrukcí za vteřinu, používají spoustu velice chytrých triků pro to, aby fungovaly rychle. A jeden z těch triků, který dneska používají naprosto běžně, je takzvané spekulativní předpočítání instrukcí, které je výborné, protože zvyšuje rychlost toho procesoru, ale má to jednu důležitou podmínku, že musí v případě, že ta spekulace nevyšla, za sebou naprosto perfektně všechno uklidit, jako kdyby to nikdy neudělal, protože to dělá naprosto na tajňačku. No a problém je v tom, že to nejde úplně takhle udělat a existují se lidi, kteří vymýšlejí přes postranní kanály, jak zjistit, jak to dopadlo a třeba využít toho pro nabourání se do toho systému. Takže ten student dostal cenu děkana, byla to vynikající studie, setkal se s tím nejmodernějším, co dneska vlastně existuje ve světě těch počítačových architektur. No ale nejenom v formě těch bakalářských prací se můžete seznámit s těmito technologiemi. Budete na té fakultě jimi doslova obklopeni, protože máme třeba, tady jsme v síťové učebně, máme takových učeben tady několik, je tady 300 počítačů pro studenty připravených, které jsou vybaveny každý GPU akcelerátorem. A navíc třeba jsme schopni tyto počítače propojit do jednoho virtuálního superpočítače, kterému říkáme ClusterFit. A takových moderních technologií tady uvidíte celou řadu, od storageu přes ty akcelerátory. A zase, aby to nebylo úplně obecný, tak dám jeden příklad, jak to v praxi potom má aplikace. Teď, když na jaře propukla ta první vlna pandemie, tak mimo jiné tedy jedna iniciativa na akademických pracovištích byla iniciativa, která se jmenuje Folding at Home. Akademické instituce byly vyzvány, aby se do toho zapojily. Takže my jsme tu naši infrastrukturu, která v dnešní době čítá asi 900 procesorů, zapojili během řádově jednotek dnů, několik vlastně desítek hodin. A po dobu té soutěže v uvozovkách těch akademických pracovišť jsme byli v České republice na prvním místě. A ve světě se do toho zapojilo 250 000 institucí a my jsme byli na 250. místě. Tady před mnou vidíte jeden z postů naší síťové laboratoře, nazývá se to spektrální analyzátor a je to v podstatě takový mikroskop, pomocí kterého jste schopni prohlížet frekvenční pásmo. To znamená, že v okamžiku, kdy na určité frekvenci se objeví data, tak
Tenhle ten analyzátor je schopný data zobrazit pomocí grafu a v podstatě víte o všem, co se okolo vás na určité frekvenci děje. Takže na těchto zařízeních naši studenti budou zkoušet optické a metalické sítě. Optické sítě jsou vlastně základem vysokorychlostního internetu a podstatou všech vysokorychlostních přenosů. My se budeme snažit o to, aby jednak to chápali po té teoretické stránce, ale aby byli schopni v podstatě to všechno nastavovat prakticky a aby dokázali i případně vzniklé problémy řešit s nadhledem a věděli si rady. Tak tohle je náš koutek internetu věcí, to jsou taková ta malá zařízení, která jsou součástí každé chytré domácnosti. Naši studenti se naučí navrhovat, naučí se pro ně psát programy a dokáží z nich vytvořit i složitější systémy, které budou dobře použitelné v praxi. Velký důraz během studia budeme klást také na bezdrátové sítě. Bezdrátové sítě jsou moderní sítě, které se používají v budovách i mimo ně. Naši studenti si vyzkouší nastavit a zprovoznit bezdrátové spoje pro distribuci internetu, které se běžně používají, a dokonce pro určitá zařízení máme vlastní distribuci operačního systému Linux, který se studenti naučí jednak nastavovat, konfigurovat a upravovat, jako by byli vývojáři těchto zařízení. Díky dobrým vztahům s technologickými firmami, jako je Cisco a Mikrotik, mohou naši studenti v rámci výuky získat zcela zdarma certifikáty, které velice dobře uplatní v praxi.